Tak my jsme začali to utkání tak, jak jsme chtěli. Měli jsme dobrý pohyb, vytvářeli jsme si nějaké příležitosti, měli jsme přesilové hry, ale bohužel jsme nedokázali vstřelit první branku. To byl jeden z klíčových momentů dnešního utkání. Takže i když jsme tu první třetinu odehráli dobře, tak jsme nebyli schopní to vyjádřit gólově. Ve druhé třetině si domácí pomohli přesilovýma hrama. To je samozřejmě uklidnilo, nakoplo, my jsme se ještě dotáhli, ale zase nám kometa odskočila o dva góly a potom bylo pro nás hrozně složitý se do té zorganizované obrany tlačit a dali jsme bohužel jenom jednu branku a proto pro nás skončí ten zápas zase stejně, jako skončili ty v podstatě tři teďko poslední zápasy. Pro nás prohráváme 3-2, nejsme produktivní, nepomáháme si přesilových hrách a proto bohužel teďko nemáme body, které potřebujeme, ale věřím, že se z toho už opravdu poučíme a nebudeme o tom pouze mluvit, ale předvedeme to i na ledě a musíme do dalších zápasů nastoupit líp. Jako standardník, jenom krátce, parádní výkon celého týmu, podpořený výborným sedlem v bráně, odpracovaný, góly přesilovce, výborně zahraný, jak 5-3, tak 5-4, důležitý góly, důležitý situace, kterým asi pomůžeme v těch zápasech a takhle zápas od zápasu pokorně a sbírat body postupně. We'll be right back.